pokud jako učitel přijdu na takové roadshow, tak jednak očekávám nějakou odbornou přednášku, ale druhý takový velký aspekt a pro mě strašně důležitý je to setkání s podobně naladěnými učiteli a taková ta výměna zkušeností v předsálí, během přestávek, diskuze, protože mě to pomůže v tom ujistit si, že v tom nejsem sám a že to řešíme všichni společně. Dobrý den, zdravíme z Hradce Králové. Z Vysočiny, z Karlových Varů. Předpokládám, že slovo má Ostrava. Na dnešní roadshow jsem přišla nazbírat co nejvíc inspirace do nové informatiky, protože učím informatiku jak na prvním stupni, tak na druhém stupni a doufám, že mi to tady pomůže. Pozvání na dnešní DigiRoadshow přijal vážený host, pan profesor Ivan Kaláš. Já jsem si jako tému, alebo jako takovou charakteristiku toho, jako já vnímám informatiku, zvolil takýto nadpis. Informatika je skutečně obrovská příležitost. Já jsem sledoval pana profesora s otevřenou pusou, protože je to osobnost, jeho metodiky známe, používáme ty materiály, tak jsem byl velmi rád, že jsem ho viděl naživo. A viděl jsem v tom i ten lidský přístup a viděl jsem tu konkrétní osobu, která je za těmi jeho materiály. Neprezrádzam, kľúčom je objav žiakov. To je ta cesta k trvácnému poznaniu. Přednáška pana profesora se mi líbila moc. Jsem ráda, že tady ti hosté přišli a trošku nám to osvětlili. Od pana profesora se mě hrozně líbila myšlenka, že vlastně učitel nevysvětluje. Měl by děti navádět k tomu, aby přišli na všechno sami, což je pro život to nejlepší, co můžou získat. My máme informatiku zařazenou teď už vlastně od té čtvrté třídy. Řešíme tam ty jednotlivé okruhy, proto doufám, že tady v nějakých aktivitách nazbírám co nejvíce vlastně inspirace. Jsou zde úžasné novinky, prostě nápady, typy. Třeba jsme stavěli školu v Minecraftu. Zkoušeli jsme kódování pomocí různých diagramů, pomocí všelijakých obrázků. Tahle ta akce pro mě dává smysl v tom, že se dozvím spoustu nových informací, jak kdo na které škole co s těmi dětmi vlastně dělá. Odcházím nabitá motivací, že ta práce má nějaký smysl, že to někomu ještě potom můžu posunout dál, že to má smysl jít někam dál, něco dál zjišťovat.